Markem stáli a z hruzou jsme jako čekali, kdy to na něj padne. Ano, dívej, bude mi však sedí. Ano. Já suverénně za auto, víš, jako přes. A pak najednou udělala. A najednou prdá. Já jsem to udělal. Já to na prdeli, ten Turín, to není on. A čo? Půl? Já jsem to už vidět. Já jsem to dorůstal. Ale pojď se, pustíme tě mezi s tím nějakou, když ji pokoušu otáhat. Tak teď si říkám, že to nám otáhle. Ani. To je, když to chci. Jde. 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 Jde.